Ahoj, vítejte v lese. Dneska jsem měl původně v plánu zpracovat zbytek toho dřeva, co mám z bourání, ale naskytla se mi příležitost koupit fakt jako zapaktel krásný dřevěný okna, dvojsklo, úplně prostě topovka, nikdy nepoužitý od nějaké církve, která to někam chtěla dát. Jel jsem proto 120 km do Brna zpátky, ale rozhodně to stálo za to. Nicméně, protože chci použít samozřejmě až příští rok, tak kdybych je jenom uskladnil vevnitř, tak je to jediný zdravý dřevo, co tam je v celém tom baráku, to znamená všichni ty broušci pěkně. To budou sežrat, takže to musíme rychle něčím natřít a to bude první část toho, co dneska budu dělat. Rozhodl jsem se pro modrou barvu, což může být takový jako divný, ale mám kamoša, co je student designer, tak ten mi to doporučil, že to bude vypadat dobře, tak mu prostě věřím a natřu to na modro. A tohle je ten zázrak, který na to chci použít. Je to ten kovrsová lazura a mám to strašně rád, tenhle typ nátěru. Protože lazuru existují dva druhy obecně, a to silnovrstvé a tenkovrstvé. Silnovrstvé lazury jsou nátěry jako každé jiné, protože to udělá vrstvu ochranou, která vydrží řekněme 8 let a po 8 letech se začne loupat a je třeba ji opálit a nějak to ošetřit znovu. Tomu se chci vyhnout použitím tenkovrstvé lazury, která má sice výraznější životnost, okolo 5 let. Ale tvoří jenom tenkou vrstvu, zbytek té lazury se vsákne dovnitř do dřeva a ta tenká vrstva na povrchu se prostě během času odmije. Jakmile se odmije, tak přestane plnit. A jakmile se odmije, tak přestane plnit tu ochrannou funkci, nicméně vlastně vám tam zbyde jenom holé dřevo, které můžete znovu natřít a nemusíte s tím nic dělat, nezůstanou tam opálený fleky, je to daleko méně práce a myslím si, že je to obecně lepší ty tenkovrstvé lazury. Ještě co se týče tady té úplně šílené modré, ne, nebude to takovýhle. Ono, tím, že to tenkovrstvá lazura, tím, že se vsákne do toho dřeva, tak musíte počítat s tím, že tahle barva se smíchá s přirozenou barvou dřeva. Takže ve výsledku to bude taková modrozelená, moc pěkná barva, fakt jako krásná. Pecka, zjistil jsem, že ty plantíky jsou vyndavací, nebo teda, že to tam je prostě jenom vahou toho okna. A takže jak jsem to tady přenášel, tak mi to povypadávalo. Ty vole, naštěstí jsem to našel. Nevím, kde bych to zháněl, byl by asi docela prdy. Natřený, hrozně se mi to líbí. Ta modrá je pěkná, přestože tomu kelímku vypadala strašně prostě křiklavě a že to bude hnusný, ale na tom dřevi to vypadá pěkně. Myslím si, že až to bude někde zabudovaný, tak to bude pěkný. Nicméně jde o to, kde to bude zabudovaný. Takže vám teď chci říct takový, jako, co tady bylo všechno za plány, který byly a který možná budou a nesmí foukat. 20 minut nefouká a zapnu kameru a musí začít foukat. Takže když si dávno za 9 horami a 9 řekami byl plán A. Plán A byl to tady koupit, vyrvat vnitřky, opravit, hotovo. Ukázalo se, že je to sežraný, takže to prostě nejde. Takže plán B byl nahradit sežrané části, udělat vnitřek a mít to hotovo. To se ukázalo jako blbost, protože sežraný je úplně všechno, takže nejde nahradit. Takže spatřil světlo světa plán C. Plán C byl zbourat půlku, postavit, zbourat druhou půlku, postavit. Jo, dobrý, až na to, že krov je udělaný tak, že když ho začnu rozebírat, tak celý spadne. Tím pádem ta půlka, která zůstane stát, tak nemá střechu a je to celý o ničem. A tím se dostáváme k plánu D, neboli k plánu blesk, což znamená, že si udělám ten kutlo, v kterém tam momentálně vegetím a celou zimu budu připravovat dřevo, řezat prostě, aby to byl merkur, aby to byla skládanka. A na jaře během 3 dnů se to zbourá a zase postaví. Jo, tenhle plán je pořád teoreticky realizovatelný, ale má hrozně moc nevýhod. Nevýhoda číslo 1 je, že do toho nasypu docela dost peněz a tím pádem budu muset dalšího třeba půl roku čekat, než budu mít prachy na to rozjet kovárnu. Dost blbý, ale dalo by se to překousnout. Ale největší problém je ten, že pokud se něco podělá, to znamená, stačí jenom, že něco nebude sedět a budeme to muset upravit, nehledě k tomu, že bych se třeba přepočítal a něco udělal úplně blbě, jo, že by se muselo nakoupit nový dřevo, třeba část nového dřeva. Tak to sám neudělám, potřebuji na to mít lidi, mám domluvený lidi na 6 dnů, třeba 3 lidi na 6 dnů a copak, jako sám už to nespravím a bude tady barák bez střechy, do kterého bude téct a co já s tím.
hodně blbej plán. Takže s tím vším v hlavě jsem pomalu začal spřádat plán E, a to takový, abych to mohl pomalu rekonstruovat, aby mě netlačil čas, a zároveň abych tam mohl mít třeba vevnitř v tom baráku prozatímní kovárnu, abych, když budu potřebovat kliku nebo něco takového, tak si to nemusel kupovat, jsem přece kovář a budu si kupovat kliku. Takže nápad byl takový, že jak jsou ty dvě šopky, tak jednu shodím a postavím tam tiny house. Tiny house je vlastně malinký domeček, uvažoval jsem na 3x4 metry, což je relativně malý, ale stačí to, vejde se tam všechno, co člověk potřebuje, a tím pádem bych měl jako úplný klid na to dělat ten hlavní barák. Mohl bych ho třeba na půl udělat dílnu, na půl udělat barák nebo něco takového. Měl bych prostě spoustu času a bylo by to všecko v klidu. Nicméně tenhle plán, jak asi tušíte, opět padl, a to protože se tady objevili kamarádi lesáci a řekli, že obě dvě ty shopy potřebují stavební povolení, že to nemá co dělat a že to mám zbourat. Možná si říkáte, stavební povolení na shopu, dejte ti do 25 metrů bez základnu, nepotřebujete stavební povolení. No, to je sice pravda, ale jenom tehdy, pokud je ta stavba 2 metry od hranice pozemku, což není ani jedna z těch shop. Naštěstí u té velké to hraničí se sousedem, ten mi to zpětně podepsal a nemá s tím problém, takže to je dobrý. Nicméně ta malá hraničí s pozemkem lesáku a ti mi to prostě nepodepíšou, protože jsou to lesáci a nechcou mě tady. No a tím se krásně dostáváme k plánu F. Plán F, jakože jsem úplně v hajzlu, neboli prostě nevím, co dál. Nevím, jak to udělat, aby to nebyla ta akce blesk, protože to se mně nelíbí. A prostě jediný, co se tak jakože naskýtá, je, že by se ten tiny house udělal opravdu tiny, udělal by se 2x3 metry, což by znamenalo, že se vejde do toho limitu 2 metry od pozemku, nicméně 2x3 metry je fakt hodně malý, ale jako teoreticky jo, když by se to dobře vymyslelo, jde o to mít kde vyspat, mít nějaký úložní prostory, uvařit a aby tam nebyla zima. To je víceméně všecko, všechna hygiena se může dělat venku v nějakých dalších maličkých stavbičkách, nemyslím tím jenom kadibutku, ale myslím tím i nějakou malou sprchu prostě podobného ražení, že to vypadá podobně jak kadibutka, což jsou tak úplně malinký stavbičky, že to doufejme nebude nikomu vadit, a kdyby to náhodou někomu vadilo, tak to prostě vezmu a odnesu to bojekám bokem, což je asi tak jako jediné řešení, ale musím se ještě dobře promyslet, jestli do toho půjdu, protože 2x3 metry je fakt hodně, hodně malinké a nevím, jestli to chci. Každopádně, ať už se teda rozhodnu pro plán G nebo bůh ví, co ještě vymyslím, tak teď musím jít zbourat tu shopu, protože prostě lesáci. Jdem na to.
budka je pryč, je super, protože si nikdo nemůže stěžovat, už nemá na co a taky se uvolnilo místo a můžu začít stavět. Takže příště asi začneme stavět, pokud se k tomu opravdu rozhoupu, jakože jsem takový jako načatý. Mě teďka čeká zlikvidovat tamhle tu hromadu z toho bourání, nicméně nevím, jestli se k tomu dostanu, protože už je skoro 6 hodin, za chvíli je tma a hlavně se mi vůbec nechce, protože to tady celý den akorát přenáším tam a zpátky. Což znamená, že je to pro dnešek všecko, protože ať se k tomu odhodlám nebo neodhodlám, tak už nebudu nic určitě natáčet. Mějte se pěkně, uvidíme se příště. Ahoj!